máš? Jdem pomalu zpátek. Když pokud nedechni, tak zubu. Svícení. Já se dopoznám ještě se mnou. Super. Hele, tyjo, krásně, já jsem úplně píče, vole. My už jsme tady byli. Já jsem úplně píče s orientačním smyslem. Říkal jsem, hele, ty vole. Vůbec bych neřekl za boku. Jsme šli tudy, takhle jsme šli, kudy teď se vracíme, takže řekněme, že už jedno. Ne, ještě jsme takhle koukali, jestli to čápnutý, a zase jsme šli tam. No, ale jako, vůbec jsem si nespojil, že jsme zase tady, ty vole. Věřil jsem svému orientaci, cože? Jako ono je to zavřený vždycky, ale furt se někdo jako proudí. To asi župu, ano. Tam nalez to obejdem.
Nalez tam, ne, fakt nalez tam, kde už to jednou spadlo, to už je jako nestabilní. Tady jsme byli, ty vole. No, já jsem tady jsme byli. Jo, jo, tady jsem říkal, že spadla ta školka. Ale to opačně se nám nezpustnou východu, ty vole. Vůbec mi to nepřišlo. Tak končíme. Já se taky bojím, že už půjdem po stejný trase. Já jsem úplně v prdeli, vole. Ne, tam ne, tam půjdem jenom kus. A pak to ještě tak otočím a půjdem nahoru. Myslím si, že se mě někdo dotáh. Stejně si myslím, že jsme prošli tak půlku. Tady už jsme byli, že jo. Už to tam je teď, ale ta píseň, ta si poradí za vším. Nic to není, má píseň, co to pojede. Kam jdem? Furt jdeme na ten... No, to je docela hodně, ty vole. Tak, a ty jsi tu mapu vůbec neviděl?